Tak čekáme především trošku zběsilejší basket. Myslím si, že v tom není úplně velký systém u těch dánek, ale samozřejmě to občas bývá to nejvíc nebezpečný, takže jsme připraveni víceméně asi na všechno, ale samozřejmě, co nás čeká zítra, úplně nemůžeme říct dopředu teď. No, určitě to nebude jednoduchý zápas, oni dokázali hrát vyrovnaně s Itálií a hráli prostě od začátku až do konce, takže nesmíme to podcenit a hrát tvrdě a bojovat.